Další výrazný úspěch si připsala základní škola Dukelská ve Strakonicích. Už podruhé v oblíbené televizní soutěži získala zlatého bludišťáka, což se dosud nepodařilo žádné jiné škole v jižních Čechách. Zábavná, vědomostní, ale zároveň fyzicky náročná soutěž, která klade velké nároky na obratnost a týmovou spolupráci soutěžících. Tak sami autoři charakterizují televizní klání Bludiště, které již několik let připravuje ostravské studio České televize. Strakonická učitelka Hana Šimková se do Ostravy na natáčení poprvé se svými žáky vypravila již v roce 2007 a její svěřenci tehdy dosáhli na metu nejvyšší, zlatého bludišťáka. Letos severomoravskou metropoli výprava ze základní školy Dukelská navštívila podruhé. Tentokrát soutěžil tým 9. B ve složení Jakub Mikeš, Tereza Plačková, Karolína Hajková a Jakub Kortus. Nechyběli u toho však ani jejich předchůdci. Velmi nám pomohli ten tým z 9. A, který se už v Budišťáku zúčastňoval na naší škole z 9. A. Byl to tedy Honza Kavku, Ondra Kunců, který byli v týmu, a i Pepa Němec. Takže předali jim rady, prostě podporovali je, takže to si myslím, že bylo hodně vzácný a že si udělali taky na nás čas a že prostě si přišli zazpomínat. Navzdory silné konkurenci strakoničtí školáci v Ostravě uspěli a jako druzí v historii školy se mohli radovat ze zlatého bludišťáka. A to se museli vypořádat nejenom s vědomostními otázkami z různých oborů, ale i s disciplínami, které vyžadují tělesnou zdatnost. A která disciplína byla nejtěžší? Tak z mého pohledu bylo asi nejtěžší třetí kolo lana, protože to byl natažený provaz a prostředku byl na uchycení a my jsme ve dvou museli přešplhat a házet vlastně bludišťáky na koše. A bylo to hodně o té spolupráci, protože to bylo fakt náročné a určitě to bylo nejnáročnější z toho, co tam bylo.